Tak, v současné době se hodně hovoří o podpoře regionálních značek. Vy jste před časem, před lety začali propagovat značku z našeho regionu. Můžete mi říci, jak se vám to osvědčilo? Značka z našeho regionu a produkty, které si jimi pyšní, jsou velice úspěšné, prodávají se velice dobře. My jsme už před 2 lety zavedli právě tento projekt z našeho regionu, ve kterém nejen nabízíme tyto výrobky na našich pultech, na regálech, ale propagujeme je. Vysvětlujeme zákazníkům takzvanou necenovou komunikací jejich výhody, místo původu, kvalitu. Zákazníci na to, musím říct, si slyší čím dál více a mají o tyto produkty zájem. V čem je síla tohoto toho produktu, projektu? Síla je v tom, že se odlišíme. Je to naše strategie, musíme si najít mezeru na trhu, odlišnost jiných segment zákazníků. My jsme regionální firma, je to pro nás do jisté míry i nevýhoda a my z té výhody se snažíme udělat výhodu. To znamená, že se snažíme segmentovat do role prodejce regionálních českých kvalitních potravin a najít si takové zákazníky, kteří o to mají zájem. Ekonomika stagnovala, leckteré obchodní řetězce a obchodníci hlásili propad. Jak zhodnotíte rok 2010 vy? Já hodnotím velice pozitivně. Ve segmentu supermarketu Terno jsme dosáhli téměř 100% obratu. Otevřeli jsme 2 nová terna, a to v Třeboni a v Týně nad Vltavou, která nás, musím přiznat, překvapily svými výsledky, překvapily nás obratem a zájmem zákazníků velice pozitivně. Supermarkety Trefa skončily na 101% obratu oproti roku 2009. Můžete mi říci podle vás, jaký dopad by měl na potravinářský obchod případné zdražení zvýšení sazby DPH na 19%? Dopad by to ta varianta, která pravděpodobně nastane, měla, že se zdraží. A otázka pro nás je, jak by reagovali řetězce, jestli by to zdražení promítli do prodejních cen nebo ne. A pro nás pak samozřejmě taktika podle toho, jak budou reagovat řetězce. Nejsme ti, kteří určují cenu na trzích, kteří jsou číslem 1, bohužel. Budeme reagovat podle našich konkurentů.